Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se podíváme na základní vybavení nebo příslušenství, který by v dílně nemělo chybět. A jsem přesvědčený, že ho v dílně většina z vás má. Všichni ho známe pod označením sukovník nebo sukovníky. Správný název je Forstnerův vrták. Přesto my budeme používat sukovník nebo sukovníky, alespoň já, abych si nemotal jazyk. Ve videu se podíváme na to, jak velký rozdíly mohou být. A to ať jak v průměru, samotné špičce, nožích a i samotným uchycením, co se týká použití do sklíčidla ve vrtačce. Ukážeme si taky některé triky a to, na co se rád při používání sukovníku bacha. A nezbývá než se opět posadit, lehnout, postavit, zase jako vždycky na vás a jdeme na to. Hnedka na začátku se můžete podívat, jak velký rozdíl je mezi nejzákladnějším a nejmenším sukovníkem, který v dílně mám, a tím největším, vlastně, který jsem sehnal. Nutno teda říct, že jsem pro samotný sukovník nenašel doma žádný nářadí, který by byl schopný s takhle velkým sukovníkem pracovat, a to mám velkou stojanou vrtačku. Za chvilku si řekneme proč, z jakých důvodů vlastně s tím sukovníkem byl problém. Pak tady máme ten nejmenší, to už se zase rovná vrtákům. Tohle je svým způsobem šestka vrták. Nemyslím si, že to vůbec má smysl, že je lepší použít správný ostrý vrták, který líp vlastně odvádí ty samotné piliny nebo ty hoblinky, které z toho jdou při vrtání. A jenom pro porovnání vidíte, co lze pořídit. Hlavní důvod, proč tohle video vzniklo, je ten, že mi před nějakým časem přistály v dílně sukovníky, který mají úplně jinou konstrukci, a to zejména co se týče sklíčidla. Proč je to důležité, si ukážeme za chvilku. Všichni určitě znáte, co sukovníky používáte, že klasická kulatá stopka u těch větších sukovníků je často taková odrbaná. Je to z důvodu toho, že průměr samotného sukovníku versus stopka, která jde do sklíčidla, protože jakmile se zakousne někam do materiálu, tak se to ve sklíčidle protočí a osobně se nepozná sklíčidlo a jedno jestli je u stojanové vrtačky velký, u malé vrtačky ruční, prostě vždycky se podaří to, aby se sklíčidlo protočilo. Teď se mi dostali do dílny sukovníky, které mají trojstrannou stopku, to znamená, že samotný sukovník není šance protočit, pokud ho správně nandáte. Teď se díváme na 3 základní stopky. Tohle je klasická stopka, tohle je jeden z mých prvních sukovníků, který jsem pořídil, výrobce byl Havera. Funguje, ale jak vidíte, prostě ta stopka je odrbaná od sklíčidla, protože ten průměr prostě, když se zakousne, tak se zakousne. Tohle jsou ty nový sukovníky vlastně, který jsem teďka pořídil, s tím, že co se týče přesnosti, odvádění hoblin, uvidíte sami. A jak vidíte, stopka, která má 3 strany tak, aby vlastně ve sklíčidle držela a neprotáčela se. Poslední sukovník, jak už jsem říkal, průměr, který prostě nejsem schopný v rámci svého vybavení zvládnout, a to díky tomu, že vlastně jak je špička ve tvaru šroubu nebo vrutu, tak rychle zajíždí do materiálu, že se vždycky vrtačka hryzne a protočí se na řemenech, ta stojanová. Ač má to 6 hrán, dobrý, neprotočí se v rámci stopky, ale ten průměr je opravdu veliký, je to skoro 7 cm, 68 mm, je s tím problém. Ta špička se dá i měnit, dá se vyměnit za další. Asi by tomu pomohlo, kdyby ta špička byla bez závitu, bez toho vrutového závitu a nebo nějakou jinou vlastní konstrukcí stavěná, protože pro mě to vlastně je věc, která se nedá za mě používat v rámci mýho vybavení. Teď v rámci spolomilného záběru uvidíte krásnou ukázku toho. Vlevo klasický sukovník z hobby marketu, z marketu s potravinama, to už jedno. A vpravo sukovník, nechci kvalitní konstrukce, ale jak samotné sklíčidlo versus stopka, tak ostrost sukovníků. Stejný tlak, řekl bych, že na ten levý je ještě větší, aby vůbec zahryz se do dřeva. Ten vlevo není starý, není opotřebovaný, je to z té velké sady, kterou vám za chvilku ukážu. A ten rozdíl je prostě markantní. Vidíte, jak samotné odvádění těch hoblin, jak stolí ty velké hobliny. A vlevo prostě vidíte, jak to práší. Nedělá to nic. Asi zase na každým, do čeho chce investovat, ale za mě, dokud jsem měl tu sadu těch základních, která se dá prostě pořídit vždycky, svým způsobem kdekoliv, i o víkendu, když si vzpomenete, tak oproti té sadě vpravo je to markantní rozdíl.
Jak už vždycky ve videích říkám, je na každém, jestli chcete pracovat s vybavením a nářadím, příslušenstvím, nebo chcete seřizovat, nastavovat a rozčilovat se. Takže sukovník klasický vlevo prostě furt maká, snaží se a vpravo máme hotovo. Jak jsem říkal, je to jenom drobná ukázka, ale ten rozdíl je markantní a vidíte sami. Teď klasický nezpomalený záběr, jenom pro ukázku, zase vidíte rozdíl v tom výkonu. Ale jakmile to jednou zkusíte, poznáte, že si ušetříte čas, nervy a ve finále peníze, protože podstatně efektivnější můžete pracovat. Další zásadní věc, o které jsem už trošku mluvil, je to, že vlastně ten ostrý sukovník, kvalitní sukovník, méně práší a dělá vlastně velký hobliny. Ne, že by nedělal úplně prach, ale tady prostě vidíte, jeden prostě hryže, tyjo škrábe v úvozovkách a z toho druhého prostě leze hoblinka. A to prostředí vlastně je podstatně příjemnější, než dejchat samotné piliny. Teď si ukážeme jeden z triků nebo zásadních drobností, na co je potřeba srát bacha. A už jedno, jestli máte ostrý sukovník nebo tupý sukovník. No a ty samotné sukovníky vždycky potřeba mít určitý otáčky, protože ne pokaždý jde všechno dělat pomalu s tím sukovníkem. A to z důvodu, že vám vlastně může dřevo v určitý poloze a v určitém řezu, záleží jak máte vlastně dřevo řízlý nebo ten daný materiál, vyštěpovat. Když půjdete pomalinku, některé části sukovníků se můžou zakousnout vždycky dobře a někdy vlastně může jakoby odštípnout ten materiál, což není pokaždý žádoucí. Takže i z tohle důvodu je fajn mít ostrý sukovníky, když finální výrobek vlastně nějakým způsobem chcete někdo dělat nějaký zádlap, ale prostě dírku, abyste tam mohli třeba sadit vrut nebo cokoliv jiného, kolíček, tak se odštípnete tu část a opravdu asi o to nikdo nestojí, aby si zničil samotný výrobek před svým způsobem nějakým finále a musel zase řešit broušení a vlastně začištění. Takže určitě je potřeba mít i nějaké otáčky, ale samozřejmě to rozhoduje, jak je materiál řízlej, jestli na osmrk nebo odůb. Je tam zase spousta proměnných, na co je potřeba dát pozor. Teďka se ještě podíváme na to, jak to vypadá, když se vrtá do překližky. Co se rozdílu týká, asi není úplně potřeba komentovat, protože všichni vidíte, jak propastný to mezi těma dvouma výrobkama prostě je. Další část a zásadní věc se sukovníku týká je to, jak umě odvádět samotné hobliny nebo ty plyny, které vlastně při vrtání vycházejí. To se teďka taky ukážeme. Teďka budu vrtat na čuňátko s tím, že vrtám jasan, bez toho, že bych sukovník nazvedával, vlastně abych vždycky vyhodil ty vyhozené hobliny, co jsou vlastně v té dírce. Až se sukovník ucpe, v vozovkách ucpe ta díra a bude krásně vidět, jak ty sukovníky odvádějí. A i přesto, že tam prostě to rvete naplno, tak to cpe za každou cenu nahoru, vidíte sami. Ten rozdíl je opravdu markantní. A máme tu poslední ukázku, když jsou ostrý sukovníky, jak se i v tenkých částech materiálu dá s nima krásně pracovat. A zase je to jenom taková drobná ukázka, jak minimálně vyštipujou. Prostě práce s nimi je komfortní. Čistá práce a zase radost pracovat s něčím, co funguje. Ale jako vždycky platí, je to opět na každém z nás. Určitě teďka v tomhle záběru někdo poznává sady z hobby marketů, sady s prodejem s potravinama, taky je mám, jak vidíte doma, ale jakmile se dostanete k něčemu, co funguje, tak zjistíte, jak velký rozdíl to může být. S tím, že sada, kterou jsem používal, ještě kdyby někoho zajímalo, od Bosche, tak tvrdost oceli, vidíte výrobce, a tvrdost oceli je HRC 50. Podle tabulek si už dohledejte, jenom pro info, že ocel něco vydrží. Tak už se pomalinku blížíme konci videa. Tak doufám, že se to líbilo.
Kdo chcete, dejte prosím do komentářů vaše zkušenosti se samotnýma sukovníkama, jestli máte stopky taky takhle odrbaný, nebo máte super sklíčidlo, který prostě drží. Jak jsem říkal, nepovedlo se mi najít sklíčidlo, který by se neprotočilo. To je k dnešnímu videu všechno. Jako vždycky děkuji za váš čas, sledování. Opět nezbývá se rozloučit a těšit se u dalšího videa. Naschledanou. Mějte se hezky.